Ahoj, vás zdravím u dalšího videa a po dlouhé době to bude haul. Tady tyhle knížky mám teda už další dobu a bude se jednat o všechny knížky z levných knih. A měly by se je tam ještě najít, jako nejsem si úplně jistá 100%, protože oni tady tyhle, co vám tady budu ukazovat, docela rychle mizí, ale pak jsem je tam zase jako viděla doplněný. A bude se jednat teda tady o tohle jako pičku knížek. Úplně poprvé za celou historii, co natáčím, se stane to, že vám neukážu fyzicky dvě knížky, protože jsme půjčila tačkovi a on je pořád má, my se spolu nevidíme úplně často, takže je vám tady dám třeba nějakou fotku nebo něco takového. Jako první knížku vám tady budu ukazovat Válku smloky od Karla Čapka. Od Karla Čapka tady toho uvidíte dneska teda hodně. Úplně první vydání téhle knížky je z roku 1935, ale tady tohle vydání z roku 2017. Musím říct, že ta série, co mají teďka v levných knihách, se mi fakt jako hrozně líbí. A i bych si přála, kdyby jako takhle dál přibývaly další knížky. Oni tam mají teda i Shakespearea, ale to už se mi tak moc nelíbí. Já vím, že jako nebudu knihu soudit podle obalu, ale prostě takhle ten design se mě opravdu jako dost zamlouvá a bylo by fajn, kdyby takhle udělali i jako další knížky, nejenom naši jako českou literaturu, ale i tu světovou povinnou četbu, to by bylo super. Tady v téhle knížce je teda příběh o kapitánovi, který objeví zvířata, které jsou podobným mlokům. A tady s těma zvířatama on udělá takovou dohodu, že on jim dá na obranu nože proti žralokům a oni na oplátku mu dají perly. Tady tohle se ale potom nějak jako vymkne z rukou, bude tam nějaká zajímavá zápletka. Já jsem na to docela zvědavá, protože tehdy, když jsme se o tomhle bavili na škole, tak mě to nějak moc nezaujalo a já jsem na to úplně zapomněla a představovala jsem si pod tím názvem úplně něco jiného, takže když jsem se to teďka jako znovu dohledávala, tak jsem byla překvapená, že by mě to jako bavit mohlo. A teď nevím, jestli Michal tady tuhle knížku začal číst a moc ho nebavila, nebo to byla nějaká jiná, ale on totiž jako přečetl už skoro všechny knížky od Karla Čapka, co jsem nakoupila tady, on je jako takový rychlej tady v tomto. Potom tady mám teda knížku Matka a to je zrovna ta, kterou vám tady ukazovat nebudu. Ona má, myslím, na sobě takový rakvičky. Tady tuhle zrovna teda četl Michal a ta se mu hodně líbila. Originál je z roku 1938. Bude se teda tady jednat o příběh matky, jak jinak, podle názvu, že ano, která ztratí hodně synů za války a bude se muset rozhodovat potom mezi mateřskou láskou a vlasteneckou povinností. Takže jako to je fakt téma pro mě. Dál zase Karel Čapek, povídky z jedné a druhé kapsy. Pamatuju si, že jsme na základce poslouchali nějaký povídky namluvený a že mě to až tak nezaujalo, protože tehdy už jsem četla Harry Pottera a byla jsem na takové úplně jináčí vlně. Ale jak se teďka jako fakt zpátky k tomu vracím, tak chci mít doma a chci si ji přečíst a třeba potom jako do budoucna, že ano? Tady tyhle povídky mají být filozofické a kriminální, jsou teda dané dvě sbírky do jedné knížky, což se mě fakt jako zamlouvá. Originál teda vyšel v roce 1929, což už je taky jako dávno. No a když se tady tyhle povídky vycházely v časopise a potom byly teda daný do té sbírky, jak už jsem říkal, takže opět se na to jenom těším. Krakatit od Karla Čapka, jak jinak. Tady tahle obálka se mi teda jako fakt hodně líbí, protože má takový krásný čistý design. Jako ty barvy mě prostě fakt jako lichotí hodně. Tady v téhle knížce, která vlastně vyšla prvé v roce 1929, se bude mluvit o bombě, kterou vynalezl nějaký muž. A ten muž si moc dobře uvědomuje, že by to měla být nejstrašnější bomba na celém světě a že by díky tomu ten svět ovládnout mohl. Co jsem to řekla? Prostě by díky tomu mohl ovládnout svět, já jsem tam přehodila dvě slova. Knížku předposlední od Karla Čapka mám tady RUR, nebo ne tady, ukážu vám ji tady přesně, protože to je ta poslední knížka, kterou vám tady dneska neukážu fyzicky. Já jsem tady tuhle knížku už četla na střední škole, protože jsem ji dávala do povinné četby a tehdy se mi to fakt jako opravdu hodně líbilo, protože představa o tom, že spisovatel v té době, protože tady tuhle knížku napsal v roce 1920, tak prostě ta představa, že jako napíše něco, co potom bude skoro pomalu ovládat svět, je úplně neskutečný. Což se teda vlastně týče robotů. Takže tady půjde o příběh lidí a robotů, bude se tady jednat o továrnu na tady tyhle roboty a o to, že vlastně začínají hodně pracovat místo lidí a že se vlastně tady tohle všechno může zvrtnout. Ten příběh se mi opravdu líbil už tehdy, já se na něho chystám určitě ještě jednou. Michal to teďka taky četl, taky se mu to líbilo, takže tady tuhle knížku už vám teďka můžu určitě doporučit, ale myslím si, že tohle už jste slyšeli kdysi dávno. Poslední knížka od Karla Čapka je věc Makropolus, která vyšla teda úplně poprvé v roce 1920. Tady v téhle knížce má být popsaný dlouhý táhlý spor okolo jedné operní pěvkyně, která bude postupně rozvíjet nějakou svoji hru u asi toho soudu. Tady popravdě o tomhle až moc nevím,
takže na to jsem jako dost zvědavá. Tím jsme uzavřeli Karla Čapka, ale ne povinnou četbu, protože tady mám ještě Marišu. Tady jsem udělala úplně největší chybu, protože já jsem si fakt jako nemohla vzpomenout, protože si pamatuju samozřejmě, že jsme se o těch spisovatelích a o téhle knížce bavili na základce, nebo teda spíš na střední škole. Ale už jsem si jako nemohla vzpomenout na ten příběh, tak jsem se podívala na databázi knih a tam bohužel i do komentářů, protože mě zajímalo, co lidi tady na tuhle knížku říkají. A někdo přímo v prvním komentáři napsal takový jako hlavní spoiler, což mě tak strašně naštvalo, jako já jsem si potom na tu knížku samozřejmě vzpomněla, nečetla jsem ji teda, ale ten příběh znám. A já nechápu, jako pokud někdo píšete, asi tady někdo, kdo píše jakože na databázi knih komentáře, vynechávejte prosím vás hlavní spojky, protože člověk, který se chce potom jenom podívat jako na názor nějaký, jako nějakého člověka, jestli teda to fakt má číst, protože anotace mu nestačí, tak je tohle fakt jako špatný, jako já si myslím, že by byl každý naštvaný. Půjde o vesnické drama, které se odehrává na Moravě. Já právě si říkám, že bych tohle knížku mohla ještě stihnout přečíst letos, protože by se mě hodila do čtenářské výzvy. Já ji teda určitě letos nesplním, protože se mi tam moc ty položky nelíbí letos a ani moc na ten příští rok, co jsem tak už viděla. Takže prostě vždycky, když se mi tam bude nějaká knížka hodit, tak ji tam asi hodím. Ale to je asi všechno. Tady v téhle knížce teda půjde o příběh takové, dá se říct, neopětované lásky, protože mladá žena si bude muset vzít staršího muže a tím právě zatratit tu mladou lásku. Takže to bude nějaké jako velké drama, tak na to se jako dost těším. Jo, a jedná se tedy o skutečný příběh. Chrám od Matky Boží si myslím všichni znáte. Já, když jsem tady tohle knížku viděla v levných knihách, tak se mi strašně prostě líbila ta obálka. Nevadí mi, že to je paperback, i když je to teda jako známý příběh a on je právě ta obálka vlastně podobná jak Petr a Lucie. A na tu knížku se mi něco vylilo a úplně celá se mi tak jako pokroutila, takže doufám, že z tohle se mi to nestane. Původní vydání teda vyšlo v roce 1831 a tady tenhle příběh se odehrává ve staré Paříži. Myslím si, že ale tady tenhle příběh už všichni musíte znát, protože je to i sfilmované, i dokonce pohádka, já si to pamatuju jako od dětství a vím, že tehdy mě babička zaháněla, že se na to nemám dívat, že to není nic pro mě, protože ten příběh jako nebyl zrovna pěkný, že jo. A jedná se tady o hrbáče Quasimoda, cigánku Esmeralda. Samozřejmě tady vznikne nějaký milostný příběh, opět neopětovaná láska. Teď do toho všeho bude zasahovat mnich Frollo, který právě Quasimoda vychovával. A jako bude to velice zajímavý. Já jsem zvědavá, jak tady tahle knížka se mi bude číst, dokonce už jsem i ten chrám viděla teda naživo. Ta atmosféra tam byla úplně úžasná. A když jsem si na ten příběh vzpomněla, ještě když jsem byla jako uvnitř, tak to bylo takový úplně jakože kouzelný. Takže kam až nás může dovést žárlivost? Tady tohle v téhle knížce najdete. Potom tady mám knížku, která se taky odehrává ve Francii. Asi nebudu mít přečíst úplně název, ale to je jedno, že jo. Já Françoise Villon, nebo nějak prostě. A řekla bych, že spisovatel se jmenuje Jean, ale nebudu ani říkat to jeho další jméno. Tohle. Tady tuhle knížku si vybral ve mých knihách Michal, protože ho zaujala teda ta obálka. Což jako ona je fakt pěkná, ale ten oběšenec tam to je jako, no dobrý. Potom taky ten příběh, který jsme si jako přečetli, tak nás fakt jako nalákal, takže proto ji tady mám. Jedná se tedy o biografii básníka, jehož otec byl oběšen a jeho matka měla být nějakým způsobem dost ponížena, to ale nevím teda jak. On sám totiž vyrůstal v takové té francouzské spodině, takže kradl, loupil a prostě jako nebylo na to moc dobře. Ale jeho život je velmi zajímavý už jenom kvůli tomu, že i přesto, že prostě patřil k té spodině, se hodně vídal se šlechtou. Takže proto mě tady tenhle příběh zaujal nebo hodně Michala a jsem zvědavá, kdy on tohle přečte. Mám tady poslední dvě knížky, které vám tady takhle ukážu spolu. A mě teda zaujalo už to, že to tak vlastně celý černý a má to jenom takový jakože barevný štítek. A jedná se tady o hororové povídky, hororové sbírky. Tady v téhle knížce se nachází pět příběhů, který má být propojený ohledně nějakého německého okultisty, což jako je fakt hodně zajímavý. Takže to je ta jedna sbírka a potom tady mám teda tady tuhle tlustší o dost. Jako já nevím, jak bych to tady víc popisovala, ale jsou tam opět nějaký hororové povídky, které se budou týkat teda hodně ohně, co jsem tam tak jako četla, což nevím, jak mám správně pochopit. A mají tady být nějaké odkryté zákoutí a kouty,
temné lidské duše. A prostě má všechno hodně hrát na psychiku. Já si myslím, že tady tuhle knížku nebudu číst tak jako v celku, ale že si spíš jako třeba přečtu povídku, potom nějakou knížku, povídku, nějakou knížku. Protože teda nevím, jak se mi to bude číst. Třeba se mi to bude zamalovat tady tyhle povídky a budu to číst takhle fakt jako jedno za druhým, ale nevím, jak to na mě bude působit, jak to bude hodně jako silný ty příběhy, jestli bude hodně hororový nebo ne. Ale já jsem třeba vlastně povídkou knížku jsem jedinou četla Lesní lišky a to bylo hezký číst tak jako po sobě, protože to byly takový zajímavý příběhy a nebyly fakt všichni stejný a tady pokud se to má týkat jako jednoho tématu podobného, tak nevím, no uvidím. Tohle teda je k tomhle knížkám úplně všechno a teďka jdu natáčet zrovna další, mám tady ještě jednu kupičku a už se mi tam v knihovně kupí další kupička, kterou budu natáčet zas někdy příště. Tak jo, tak čau. Žmada. Nějakou tu fotečku. Od Matky Boží. A teď do toho všeho bude zasahovat zlý... Jak vám se bude? Tuli. To je ten náš cvalík, co ho všichni pomalují. Cvalíček? Zde pěkná. Proč co to děláš? Proč mě tak trápíš? Je to něco zajímavého? Ahoj, děcka!